Jarinem myslíte? S kterým Jarinem? S naším Jarinem, ní? S Bardem Ostravským. S Bardem Ostravským. Tak. Tak to není problém. S Jarkem Nohavicou. Tak. Tak moment spojíme. A prosím, tady Bard Ostravský. Nazdar, Jarine. Jaké nazdar? Co ty si za chachara? To je Fero z Prahy. Jaký Fero? Neznám Fero. Praha. No to jsem slyšel. To je taká ďura na západ od Ostravy. Na západ je všecko ďura od Ostravy. My jsme to tam celé poddolovali už. My tu máme takovou dostihovou party dneska z Lace Drama a nějaké stříkačky tu budou potom večer. Je to tu samý Pražák a okolňák. Začalo svítit sluníčko, přestalo chcát, tak jsme si říkali, že by si sednul na Pendolino, že bys přijel na jedno, co? O nějaký laser, to mě se tam nechce. Urá! Vy máte radost, že nepřijede, nebo co? Že chcete, aby přijel aspoň na jedno, ní? No, kurá, Jarine. Přijeď, aspoň nám řekneš, jak se vlastně máš?